Čau, čau, milí přátelé, zdraví Silva Jašková. Dnes vám chci sdělit pár tipů, ukázat i pár výrobků a poradit, jak vybojovat někdy mnohaměsíční a někdy nekonečný souboj s takzvanými moly potravinovými, se kterými myslím si, že má zkušenost velká většina z vás. A já vám povyprávím můj příběh, tak jak jsem ho nedávno zažila, čím jsme si prošli a co mě konkrétně se právě v boji s moly osvědčilo úplně nejvíce. Takže nám se podařilo někdy v létě, v loňském roce, zavlézt si tohoto mola potravinového. Konkrétně je to, tuším, zavíječ moučný, těch druhů je několik, ale je to velmi běžný potravinový škůdce, který je rozšířen po celém světě, kterého si není výjimečné, že si ho přinesete z obchodu, třeba v mouce, v oříškách a podobně. My jsme si tohoto mola přinesli v pytli s krmivem pro papouška, a protože ten pytel opravdu byl velikánský, putoval do technické místnosti, kde nebyl úplně na očích. A tady vznikl vlastně veškerý ten problém, že my jsme dlouho netušili, odkud se ti moly berou. Samozřejmě, když jsem si všimla, že něco poletuje kolem dokola, pochopila jsem, že to je mol, tak jsem se vydala nejdříve do Spíže a prošla jsem zásoby mouky a dalších věcí. Všechno, co bylo otevřené, putovalo do odpadu, všude, kde jsme viděli buď už zahnízděné, zakuklené ty moly, anebo takové ty pavučinky, tak to znamená, že už jsou prostě ty potraviny nepoužitelné a musí se vyhodit. Jenomže ten boj byl marný, vyhodili jsme opravdu spoustu věcí, které nejsou úplně levné, a já jsem se za pár týdnů všimla, že zase lítají, zase jich je víc a víc, a už jsem potom prostě po několika týdnech ztrácela takovou tu trpělivost, protože mě ty běžné metody vůbec nezafungovaly. Je to tím, že musíme si uvědomit, že ta samička dokáže naklást až 700 vajíček a vývoj jedné generace trvá 95 dní. Proto máme pocit, že se to objevuje u nás doma v těch vlnách. K životu oni moc nepotřebují, jim stačí nějaký zapomenutý drobeček nebo něco prostě staršího zapadnutého ve skřínce. A stačí jim 18 stupňů Celsia, takže pohodově si užívají v našich příbytcích. V té době, kdy my likvidujeme toho létajícího mola, tak už stejně pravděpodobně někdy ty vajíčka jsou nakladeny a už vlastně je pozdě. Já pročetla mnoho diskuzí, mnoho takových těch babských rad a podobně. Zjistila jsem, že lidé ty larvy, ty zámotky našli třeba v zásuvce, kterou rozšroubovali, zezadu na skříňkách, prostě ve velmi nedostupných místech nebo místech, kde opravdu je těžké se vůbec dostat. No a jak se teda bránit a jak jsem zlikvidovala ty moly, potravinové moly já? Za prvé, opravdu nic jiného nezbývá, než se vrhnout na generální úklid Spíže. A všechno jsme vynosili a všechno jsme potom s dcerou, která mě pomáhala, vytřeli levandulovým univerzálem, který jednak ta vůně dokáže odpudit ty moly a jednak on perfektně čistí, takže opravdu všechno do posledního smítka vysáli a vyčistili, vygruntovali právě tím univerzálem. A když jsme měli uklizeno, tak jsme všechny ty zásoby, nebo postupně, když jsme nakupovali nové zásoby, protože jsme opravdu všechno vyhodili, tak jsme přesypali do skleněných nádob, sepsali, zapsali, napsali štítky, abychom se orientovali, a od té doby vlastně všechno pečlivě dáváme do toho skla, jednak jde tam více vidět a opravdu
neuchráníte před molem nějakou potravinu, která je třeba v igelitovém pytlíku. On se zkrátka prokouše nebo v nějaké papírové krabičce. To sklo je mnohem lepší. A pak taky už nedělám tak velké zásoby, protože je to potom všechno znehodnocené a člověk vlastně vyhodí něco, co by normálně spotřeboval. Tím, že jsou obchody stále otevřené, tak si netvořím několika kilové zásoby mouky a podobně. Tak, když jsme měli vygruntované, tak další věc, která přišla na řadu, bylo to, že jsme opravdu potřebovali zlikvidovat ty moly, které jsme viděli. A k tomu jsem použila z drogerie koupené takové samolepící nebo lepící papírky, které mají zezadu takový proužek. A nalepila jsem je do všech těch skříněk v kuchyni, které my používáme na uchovu potravin. Opravdu nestačí dát jenom jednu do spíže. Dejte je i tam, kde si myslíte, že ti moly nejsou, protože když se tam nikdo nepřilepí, to je taková mucholapka, mololapka. Ještě mám tady jinou variantu. Těch výrobců je skutečně více. Ale opravdu doporučuji to dát do každé skříňky, pokud je větší, tak klidně dvě na různá dvě místa. A když se tam nikdo nenalepí do 8 týdnů, tak víte, že v té skříňce nebyl. Ale já jsem je potom našla přilepené i v místech, kde jsem si myslela, že zkrátka fakt nejsou. Takže potřebujeme mechanicky ty moly zlikvidovat. No a další část plánu byla ta, že když jsme opravdu viděli nějakého mola, tak jsme ho fyzicky zlikvidovali. Takže byl někdo, seděl na stropu, nějaký mol, já jsem vždycky vzala vlhkou houbičku a tou houbičkou jsem ho sebrala. On je takový papírový, dá se říci, takže velmi rychle bylo po něm. Ty křídla, vlastně všechno se tam rozmočilo. A každé ráno, když jsem vstala s hrnkem kávy, jsem se takhle rozhlížela po stropě a vlastně jsem se dívala, kde jsou ti moly. Pootvírala jsem všechny ty spížové skříňky, protože ne, že oni by se hned nalepili, je lákala ta vůně, takže oni se zdržovali právě kolem těch papírků, seděli třeba poblíž a i když jsem tu skříňku fakt měla pořádně precizně vyčištěnou, tak několik dnů po tom nalepení jsem tam vždycky 3-4 ty moly našla a bylo vidět, že jich postupně ubývá. No a další preventivní věc, kterou jsem používala každý den do těch spíží, je tenhle výrobek. Je to sprej proti molům. On je určen proti molům a těm šatním, protože vůně levandule je odpuzuje, ale preventivně může právě působit i na ty potravinové. Takže nechci vám tvrdit, že tohle zlikviduje moly. Ne, nezlikviduje. Pokud je máte, tak rozlezle a trvá vám několik týdnů, než odhalíte to místo, odkud vlastně se neustále vynořují. My jsme naštěstí si toho pytle a s tím krmivem všimli docela brzy, takže to putovalo pryč z domu a už vlastně všechno krmivo jsme přesypali do plastových nádob, pevných plastových nádob, které mají uzavíratelné víka, tak aby se do nich nikdo nedostal. A tohle je takový podpůrný, vonavý prostředek, který by ty moly tou vůni měl odradit od toho navštěvovat tu naší skříň. A opravdu asi po 10 dnech takového boje jsem si všimla, že fakt už prostě jsem žádného mola ráno nenašla a byl klid a zatím to stále trvá. Ale dávám si pozor na to, co kupuju, všechno přesypu do skleněných uzavíratelných dos. Doporučuji vám třeba i mouku přesyt a podobně. Nenechávám rozevřené pytlíky s těstovinama nebo s oříškama, s čímkoliv. Všechno prostě dáváme do těch sklenic. Pravidelně používám tenhle sprejík a i když už teďka ty moly nemám, tak jsem si opět nalepila tyhle papírky jako takzvaný identifikátor, takže kdyby náhodou se zase objevily, tak vím, že už to nenechám dojít tak daleko.
Opravdu nepodceňujte to, vystěhujte celou spíš, pořádně ji vyčištěte univerzálem, někdo čistí octem a dávejte si pozor na ty všelijaké zbytky, které by těm larvám poskytly vlastně potravu. Vyskytují se třeba i v granulích nebo v potravinách pro zvířátka, pokud chováte domácí mazlíčky. Občas se doporučuje na internetu třeba heřmánek nebo šalvěj, ale já osobně jsem našla moly i v čaji, právě v těchhle bylinkových, přímo v šalvěji, takže na ty moje moly tahle vůně opravdu nezabírala. Našli jsme je v oříškách, v čokoládách, v tyčinkách z Euronisy lebedily. Prostě mám pocit, že byly fakt skoro všude. A co vám můžu doporučit, co jsem vyčetla, je zavěsit bobkový list do organzových pytlíčků nebo látkových pytlíčků a nebo rozložit chmel, šišky chmelu a ty taky nemají moly nebo molové moly rádi a odpuzují je. Samozřejmě tady je problém, pokud bydlíte v paneláku, že vám může přilétnout od sousedu, oni si prostě tu cestičku najdou nebo otevřeným oknem. Proto právě říkám, že to je nikdy nekončící boj, ale co je důležité je, abychom se snažili opravdu nenechat si je rozvléct po tom bytě, aby se tam vlastně děly ty jejich cykly rozmnožovací, protože těch 700 vajíček, jak jsem říkala v úvodu, je opravdu potom nepříjemné a vás mrzí, že vyhazujete mnohdy i velmi drahé potraviny, které jste si vlastně nakoupili a nejsou potom už používatelné. A chcete-li ty potraviny zkusit nějak zachránit, tak můžete je dát na hodinu do trouby na 60 stupňů a nebo na týden umístit do mrazničky z minus 20 stupňů. Ale tam to prostě spíš u těch, kde už jsou zasažené, kde jsou takové ty pavučinky, ty chuchvalce, tohle je opravdu už na vyhození, tady bych neriskovala. Tak, přemýšlím, zda jsem řekla všechno, myslím si, že jo, a věřím, že se přidáte do téhle diskuze, nebo do diskuze pod videem a třeba se dozvíme další vaše zajímavé tipy, pokud jste s moly bojovali, co vám pomohlo, jak jste to vyřešili. Zkrátka, pojďme si předat zkušenosti. Já se na to moc těším. Ode mě je to dnes vše a mějte se krásně. Ahoj!